Dobrý den, já jsem Anna Kárníková, jsem ředitelkou Hnutí Duha a zdravím vás z brněnského studia Vokál, kde jsem dneska s Tomášem Jagošem, mým kolegou, který se u nás věnuje komunitní energetice. Tomáši, komunitní zahrádka, komunitní kompost, možná se ještě představím, ale co to je komunitní energetika? No je to v podstatě hodně podobné. Ten princip je založený na nějakém sdílení, teda ne věci v tomto případě elektřiny, a rozdíl komunitní nebo ta běžná, řekněme, komerční energetika je v tom, kdo vlastně je vlastní uh, tu řekněme, elektrárnu, solární panel nebo větrnou elektrárnu. V tomhle případě, nebo v případě komunitní energetiky, jsou to běžní lidi, a může to být třeba i obce nebo drobné firmy. Proto právě komunitní, jako nějaká skupina, komunální, Aha. komunitní. A k čemu to je? Uh, těch důvodů, proč ten trend rozvoje komunitní energetiky v poslední době roste, je vícero. Někdo v tom může vidět. Environmentální důvody někoho jiného táhnou finanční, někoho technické, ale v zásadě je to nějaká nutnost způsobená těma environmentálníma změnama, hlavně klimatickýma změnama, kde se hledají nějaké nové modely, jak šetrněji vyrábět elektřinu, kterou všichni potřebují. Mm -hmm. Tak šetrnou elektřinu vyrobíme třeba i nějakým velkým parkem s větrníky, který má nějaká firma komerčně. Tak kde pak je nějaká výhoda té komunitní energetiky? Je to tak. Ten rozdíl není ani tak v té technologii. To znamená, opravdu může být ten stejný solární panel u nějaké velké energetické společnosti, stejně jako právě u nějaké té komunity. Rozdíl je spíše, kdo má, kdo má vlastně z té výroby té energie ten prospěch a v tomto případě jsou to nějací místní lidé, ale může to být třeba obec nebo nějaké sdružení nebo místní lokální firmy. Důležitý aspekt komunitní energetiky taky je, že v popředí není ekonomický zisk, to je většinou ten hlavní důvod, proč vlastně existují energetické firmy, že jo, ty to nedělají pro dobro světa, ale právě pro finanční zisk. V případě té komunitní energetiky, tam je v popředí poskytování nějaké služby, výroba tepla nebo výroba, výroba elektřiny a ten zisk není v prvořadím. To znamená, že uh, je úplně v pohodě, když tyhle projekty vlastně uh, nejsou, nejsou prodělečné, že To řeknu velice uh -huh. velice jednoduše, ale už se tam nehledí na to, aby uh, nad rámec té poskytnuté energie, elektřiny nebo tepla ti lidi ještě něco vydělali uh -huh. uh, ve smyslu jako financí. Uh -huh. Takže už to někde v České republice existuje? V České republice můžeme najít příklady komunitní uh -huh. energetiky, uh, je tady celá řada obcí, které mají vlastní větrné nebo solární elektrárny. Uh, bohužel, ale ve srovnání třeba se západní Evropou nebo Amerikou takových pěkných příkladů komunitní energetiky zatím u nás nemáme. Čech důvodů je víc, což. možná se k tomu dostaneme. Uh -huh. A zajímalo by mě, když třeba bydlím v centru města, je komunitní energetika něco, co by mě mohlo zajímat, nebo prostě jsem z toho vyloučena? Určitě ta komunitní energetika není vázena na nějakou konkrétní lokalitu, jde vždycky o to, aby tam byly dané přírodní podmínky, ale pokud se bavíme třeba o využívání solárních panelů, tak je to na území České republiky prakticky jedno, možná s výjimkou nějakých horských oblastí, kde je více zataženo. A můžou opravdu do té komunitní energetiky se zapojit, zapojit každý bez rozdílu na velké, malé město nebo nějakou mal malou malou osadu. Uh -huh. A kdybych teda prostě třeba v centrální části Brna se chtěla takového projektu účastnit, tak jak to udělám? Uh, je tam celá řada kroků. Uh, ta věc je teprve na začátku, takže pro řadu lidí může být poměrně obtížné ten projekt rozběhnout sami za sebe, ale zrovna v případě Brna je velká výhoda, protože Brno, respektive přímo magistrát organizuje velký projekt takové virtuální solární elektrárny, kde v prvním kroku se zapojují městské firmy a městské pozemky do takové velké virtuální solární elektrárny, ale těch dalších krocích bude možné, aby se do ní zapojili i přímo místní lidi, místní firmy, a to tím, že buď se zapojí ze svou vlastní solární elektrárnou, anebo tím, že budou pouze odběratelé té lokálně vyrobené elektřiny. A virtuální znamená, že neexistuje? A virtuální znamená, že to není nějaká velká továrna fabrika s kouřícíma komínama, tak jak si třeba dneska mm -hmm. představíme uhelnou nebo jadernou elektrárnu, ale skládá se z, z řady menších mm -hmm. decentralizovaných právě těch solárních panelů, které mnohdy ani v těch střechách nejsou vidět. A ta elektrárna je virtuální v tom smyslu, že je to vlastně větší množství těch jednotlivých menších elektrárniček, nějakým způsobem spojených, zorganizovaných dohromady. Mm -hmm. A kdybych teda byla na, třeba bydlela v menší obci, tak můžu se dohodnout se svojí starostkou, aby do toho šla a kam jí můžu poslat, kdyby o to měla zájem? Určitě. Tohle je model, kterým teďka jde řada obcí, protože čím dál víc lidí, ať už z vedení obce nebo i místních lidí, občanů, si uvědomují řadu výhod, které jsme na začátku zmiňovali. Jsou to ekonomické benefity, jsou to environmentální benefity, nebo je to otázka nějaké nezávislosti, možná i třeba bezpečnosti. Uvidíme, co se děje teďka v Rusku, na Ukrajině, čili otázka nějakého hledání alternativ za ty fosilní paliva, které my nemáme a dovážíme z Čili ten první krok většinou spočívá v tom, že uh, někdo o to projeví, o tu technologii projeví zájem. Uh, často to právě bývají ani ne tak starostové, ale jsou to nějakí místní uh, angažovaní, angažovaní lidi. No a potom je nejjednodušší jsou projekty solárních elektráren, protože to slunko v České republice prakticky svítí všude přibližně stejně a je to potom ohledání nějaké vhodné plochy. Uh, v Česku zatím většinou jakoby na střechách a, a nějakých nějak nějaký organizací. A v tuto chvíli je tam ale ještě celá řada překážek, chybí potřebné zákony, to by se ale mělo s příštím rokem měnit a mohli bychom vidět daleko jakoby s naší cestu, jak se do tohoto zapojit i lidi, kteří nemají technické vzdělání. Mm -hmm. S kolegou Ondřejem jsme se bavili o sdílení e, energie, konkrétně třeba případu, kdy mám já hodně solárních panelů, ale nemám takovou spotřebu, chtěla bych to poslat sousedovi, tak je tohle taky součástí komunitní energetiky? Jo, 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 je to, je to naopak jako velkou součástí té komunitní energetiky a často jsou projekty na úrovni obcí nebo, nebo ulic, združených právě dohromady, kdy někdo má vodné podmínky, třeba právě střechu. Můžeme to vidět i třeba u bytových domů, kdy je tam celá řada nájemníků nebo vlastníků, ale střecha je jenom jedna. Tak to je takový typizovaný příklad, kdy se dá třeba solární panely na střechu paneláku a, ta komunitní energetika funguje na úrovni vlastně toho bytového domu ale ty modely může mít daleko širší, regionální, na úrovni několika třeba katastru obcí a tak dále. Pak je to otázka té dané technologie, nejednodušší jsou solární panely a jejich využití na střeše nebo potom i třeba na nějakém vodném pozemku, který je třeba obdělávaný. A to už u nás funguje, tohle? Tohle u nás úplně nefunguje, nebo nefunguje to v takové podobě, jak to třeba můžeme znát ze západní Evropy, hodně třeba v Německu. Německo hodně podporuje tu takzvanou družstevní, družstevní, energetiku, kdy to sdílení je tam vlastně ve středu tohoto konceptu. U nás to není z řady legislativních důvodů, ale přesto i tady máme takovéhle pěkné projekty, většinou organizované na úrovni obcí. Hmm. Třeba obec Kněžice, ty si vybudovali vlastní, vlastní vlastně teplárnu, zdroj tepla na biomasu a napojí na to celou obec a ta obec má teďka za nějakých výhodnějších podmínek možnost odebírat to teplo lokálně, obnovitelně vyráběné. Takže ty bariéry, co jsou, se dají nějak obejít, ale asi je potřeba být dost kreativní. Přesně tak. A bude se to zlepšovat, protože věřím, že ne všichni mají čas, energii, chuť být kreativní. Zlepšovat by se to mělo. Ty bariéry jsou v tuto chvíli dvojí povahy. První jsou legislativní, pod tím si můžeme představit toho, že řada věcí jakoby není možná, nebo je, ale je s tím spousta papírování. To je třeba příklad těch obcí, které jsem zmínil. Tam to stojí na nějakých aktivních starostech, kteří se nenechají odradit nějakým prvním neúspěchem nebo obtíží nebo neznalostí, jak postupovat dál. A ti to prostě jakoby prorazí, tak to jsou hlavně ty obecní příklady, ale vidíme už i dneska uh, takovéhle komunitní projekty v rámci pareláku, nebo i třeba jako čtvrtí, říká se jim často chytré nebo smart čtvrtě, kdy už tím funguje, když s tím už uh, do toho projektu vlastně vstupuje ten developer mm -hmm. a tam to jde potom nějakým, nějakým způsobem jakoby překonávat. Uh, to hlavní, co se v té otázce teďka musí udat, je, že musí být uh, schválen a přijmout uh, nový energetický zákon, který má právě všechny tady tyto Koncepty moderní energetiky nějakým způsobem upravit. Je tam celá řada věcí, které česká legislativa nebo energetika nezná. to je potřeba definovat tak, aby jsme se vlastně dostali. Čili to jsou takové jako spíš administrativní bariéry, čili fyzicky to lze, ale je tady celá řada nějakých administrativních překážek. Mhm. Pak je druhá skupina překážek, a ty jsou možná paradoxně ne technické nebo přírodní, jak by se jenom mohl myslet, ale ekonomické. A to je zase otázka nastavení nějakého vodného systému, třeba financování, dotací a tak dále. To znamená, když bych jako starostka třeba chtěla si udělat takový projekt, tak pomůže mi ho někdo vymyslet a pomůže mi někdo zaplatit tu realizaci? Jo, dá se, dá se postupovat vlastně několika cestami. Buď jsem jakoby aktivní a oslovím ty starosty nebo ty místa, kde už tu funguje, nebo se do zahraničí, podívám se, podívám se, jak ty projekty fungují v zahraničí. A není to, a není to až tak nic složité anebo se dá obrátit na některou vlastně z asociací, které se tohle otázkou zabývají. V České republice fungují minimálně dvě asociace, které se téhle problematice věnují. Jedna je UKEN, to je Unie komunitní energetiky, a druhá je potom Združení energetických manažerů města obcí. V obou dvou těchto organizací by byli schopni vlastně zájemcům poradit, jak postupovat na směrovat. Díky moc Tomáši a doufám, že komunitní energetika nalákala vás stejně jako mě. Dejte odběr, sdílejte, lajkujte, dostaňme ji co nejdál.